Ale ne, Karel Gott je tady. Pan starosta říkal, že tady nebude. Karel Gott. Dobrý den, mistře, já ho musím pozdravit. Mistře, dobrý den. Kde pak ty ptáčku místo má? Výborně, tak aspoň tohle sedí. To ty ne. Tak. Už je postaveno? Mateřská škola Kapitána. Nálepky a název vystoupení Rádio Nálepkovi. Potlesk pro ně. To je syn Venda, to je babička, ale já jsem děda Marek. Nálepkovi. A to je naše rádio. Mateřská škola Kapitána Nálepky Louny, Rádio Nálepkovi, nejposlouchanější rádio v okrese Louny. Velký potlesk pro paní učitelky Kamilu Tušákovou a Olgu Štrbovou. Ano, krásně. We should find a way to share the ocean.